Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u tohohle toho velice speciálního videa. Je to dělaný k dnešní opravdu jako velice zásadní události a to je den, kdy globálně byla launchnutá nová česká hra Kingdom Come Deliverance, což je asi nejočekávanější česká hra v obrovstvě pod dob Mafie a spoustu dalších věcí. Vzhledem k tomu, že se jedná o hru typu, kterou já úplně normálně nehraju, a protože jsem dostal během dnešního launchového streamu strašnou spoustu otázek na hru samotnou, tak jsem se rozhodl, že bych dal dokupit tohleto nepřipravené video. A řekl vám nějaký argumenty pro, nějaký argumenty proti a vlastně vůbec vám reálně řekl něco o tom, co toto vlastně přesně za hru je, protože ať se zdá, že se jedná o klasický ohromný RPGčko typu Skyrim nebo Witcher nebo cokoliv dalšího, tak ono to tak není úplně jako pravda. A možná, že je potřeba v tom hledat trošku něco víc. Úplně první věc. Tak, když se podíváme na grafiku, vůbec na celou prezentaci hry, nebo třeba když slyšíte tu hudbu jako takovou, tak si myslím, že tady Vávrův tým, kluci z Warhorsu, tak odvedli úplně bombastickou práci. Já si myslím, že úplně klidně se tahle ta hra dá nějakým způsobem porovnávat prostě s Zaklínačem a s dalšíma hrama. A pokud hledáte nějaký orgastický audiovizuální zážitek, tak tady asi úplně jako neprohlupíte. Co je na této hře zajímavý a s čím ji nejvíc lidí srovnávají, teda minimálně právě díky jakoby těm dnešním gameplayům, možná, že to bude zítra třeba jinak, tak je, jaký je rozdíl mezi Zaklínačem a Kingdom Come Deliverance. Jaký je prostě reálně mezi tím jako rozdíl, co to je vlastně za hru. Já mám k tomu jednu krásnou analogii, kterou jsem zjistil v průběhu právě dnešních skoro 10 hodin gameplaye. A to je to, že dle mýho názoru, tak Zaklínač, když budeme teda počítat trojku, tak je poměrně hodně výpravný masový RPGčko, který je nabitý akcí. A já u Kingdom Come Deliverance tak vnímám to trošku jinak, kdy typicky je to hra, která je ještě výrazně víc vyprávějící nebo výpravná, než třeba právě Zaklínač. Je to hra, která vás nacpe do poměrně zajímavého příběhu, který se teda by the way mohl anebo taky nemusel stát. Je to příběh, který je z našich končin, z našich dolin, takže něco, co určitě je pro našence úplně jako krásný. Zároveň ten příběh se nesnaží do sebe nějakým způsobem nabádat magii, nějaký fantastično, nějaký nadpřirozená. Je to takový ten typický přízemní příběh, kdy prostě vyhrajete za typického vesnického vidláka. Vesnický vidláci s dovolením prominou. A snažíte se prostě s ním se zlepšovat, pokračovat dál a prostě probíjet se tím příběhem dál. Zatímco u Zaklínače, tak jste prostě hozený do vody toho, že jste Zaklínač. Máte spoustu zajímavých schopností, máte enormní sílu a jdete zabíjet monstra. Takže dva úplně jiné typy příběhu. Další zajímavá věc oproti právě Zaklínači nebo obecně v Kingdom Come, tak je to, že já se tady půjčím slova Dana Vávry, který jsem dneska slyšel při launchi v Alze, tak je to, že si Kingdom Come Deliverance nechal svoji herní filozofii. A to je to, že chlapi se nebáli s vývojem, a možná i dámy, do toho dát něco svýho a zůstat přitom svoji. A já teď, abych to vzítl nějak trošku lidsky, na této hře, jestli se mi něco líbí, tak je to, že se tady nikdo nesnažil o prasprostou kopii hry, která už tady byla předtím. Já když třeba prostě vnímám Kingdom Come Deliverance, tak je tam spousta, dle mýho názoru třeba otravných věcí, jako je to, že člověk pořád se musí hlídat pitnej a jídelní režim, podobně jako v reálu, že musí hlídat spánek, že musí hlídat den, noc a hromadu dalších věcí, což může někomu třeba přijít otravní, kdy spoustu těch základních věcí, které prostě v RPGčkách třeba, co se pamatuju já, v době 90. let byly, tak byly postupně skrepnutý a byly nějakým způsobem osekaný na takový ten základ typu dojdi tamhle, tam něco udělej a vrať se zpátky, vezme si rewardy a jeď dál. Tak v Kingdom Come, tak takhle to přesně není. Je to poměrně hodně spletitý gameplay, kdy prostě vy musíte si dávat bacha na strašnou spoustu věcí, do toho dělat spoustu věcí, učit se je a zároveň
a být tak trochu pohlcenej tou hrou, protože si myslím, že jestli tahle ta hra opravdu slibuje těch 100 hodin gameplaye, tak si myslím, že to bude poměrně hodně náročný 100 hodin, když bych to třeba porovnal s něčím dalším. Takže tohle to je nějakých mých opravdu jako pár velice rychlejch minut, který jsem k tomu chtěl říct. Možná, že vás to třeba přesvědčí k koupi, možná, že vás to odradí, pokud jste to už tak náhodou jako neudělali. No a třeba můžete vyříct nějaký svoje názory ke Kingdom Come, jak se vám líbil, nebo líbí Kingdom Come Deliverance. Je to RPGčko, který jste chtěli, anebo je to naopak něco úplně jiného, co se nečekali. Napište mi do komentářů vaše připomínky, nebo spíš názory, já se je hrozně rád přečtu. Možná se uvidíme, díky moc.